Mimořádného úspěchu dosáhl soubor Žestová harmonie z Pardubické základní umělecké školy Havlíčkova. Byl nominován do celostátního kola soutěže Zlatý oříšek, tedy soutěže pro nejšikovnější děti do 14 let ze všech oborů lidské činnosti. Ze zhruba 200 účastníků se malí harmonici s věkovým průměrem necelých 10 let probojovali mezi absolutní špičku 10 vítězů. Takové ocenění získali dokonce jako jediní ze všech oborů z Pardubického i Královéhradeckého kraje. A touto zprávou se dnes rozloučíme. Mějte se hezky a na viděnou.